malíř Petr Brandl, který žil mezi lety 1668 až 1735, je představitelem vrcholného baroka. Stejně jako barokní umění je dramatické, takový byl i Brandlův osobní život. Malíř byl oslavovaný, vyhledávaný, velmi dobře placený. Na druhou stranu dostal se několikrát do vězení pro dluhy. Možná to byl právě jeho bohémský život, díky kterému dokázal tak bravurně vyjádřit lidské emoce. Obraz znázorňuje biblický příběh Simeona s malým Ježíškem. Proroctví pravilo, že Simeon nezemře do té chvíle, dokud nespatří Mesiáše. V tento okamžik se nalézáme v chrámu, kdy stařec bere do náručí malé dítě, Ježíška, ve kterém rozpoznává Spasitele. S úlevou hledí k nebesům, neboť ví, že jeho životní pouť byla naplněna. Brandl nám ukazuje, jak suverénně dokáže pracovat s malířskou technikou. Světlo je jakoby mihotavé a určité části, například vousy starce nebo Ježíškovy vlasy, jsou velmi pastózní. Umělec do nich odtiskoval i své prsty, maloval štětcem, který otáčel a násadou dokonce ryl do plátna.